Pane! Vy, povídám! Pane, pojďte sem! Prosím vás, pan táto, kde se tu berete v takové výšce? Však byste zasloužil. Letím za vámi, volám a vy pořád pryč. Co máte? No, prosím vás, pan táto, vy jste s ním přišel jako ten hodný dědeček z pohádky. Právě ten plánek hledáme. Kde jste to našel? No, dole, v kostele. No, tak no, prosím, takový je tu pořádek. Ale no, říkám, to ten kluk? Děkuji vám, tak to vidíte. Poslouchej, Pepiku, co to máš v pikotrbě? Nic si nepamatuješ, všecko ztratíš, ať se mi to víckrát nestane. No, tak to vidíte, kluka. Kázat umíte jen, co je pravda. A to jste na každého tak přísný. Ovšem. A na sebe taky. No to bych řekl. Tak si pořádně vyubujte. Jak to, pan táto? Protože jste to ztratil sám. Jo, sám, ale snad jo. Ale tak vidím. A tohle je, pan táto, zvon paní Marie z roku 1553. A ulil ho Tomáš Jaroš z Brna. Váží 5950 kilogramů. Sakulenty, to je váha. Hmm? Ten tak pověsit u nás. No, pán Bůh nedokonal. Jenom to mě nejde na rozum, jak to všecko víte. Kdo ten kostel založil, kdy vyhořelo a jak se jmenoval ten tovariš, co zachránil ty věže od požáru? Studoval jsem to, pan táto. A tak, studoval. No to je ovšem jiná. Jinu z knih se člověk dozví ledacos. Jenom, jestli je to všecko pravda. Ale jistěže, pan táto, jistěže. Pláčem nic nespravíte. Zase si dědečka na starosta, tady to máte. Ale milost paní, já jsem to starému pánovi říkala, aby na mě počkal v kostele. No, važte za ním oběd. Musíme ho najít.